ty čuráku, vole, zkus si něco, chu. Klidně dojedej, ty budeš piči, ty čuráku, drž tlamu, si starý dědek. Drž hubu, ty kriple, vole, vymrdanej starý smrde, já tě seru. Kokote vymrdaný, nemůžeš ani mluvit, ty sračko, tak přijedu, ty tady skončíš. Co si myslíš, ty kokote? Ochutej se ti všichni jenom smějou, jdi do hajslu, ty pičo. Že má to. Já ti dám zmrde skurvené, ty jsi hraš na nějakýho fisla. Nebo co? Co ty kriple, vole? Jo, nebo co ještě, ochu? Dojej, ty debile vypatlanej čuráku, vole, strci tu svinu do prdele. A přijď ještě Prosím tě, holce, ty tam drž hubu, nebo mě nasereš. Přijdeš ještě dneska? Přijdeš ještě dneska? Čekám tady na pičo. A frajer jak hova, do takovýhle borce mám na dálku rád, mladej. Jo? No hlavně, že ty máš tak na dálku, ty debile. Jo? To ti garantuju, že ti tu palici uříznu, ty si mrdel, počkej, Hej, ty si drsnej, ty kokote, vole, dojej, drž tlamu. Ochu, já se těším, až přijedeš, ochu, já si lusknu, ale po tobě ty zmrdeno, jo, to se těš. Jo, tak to se těším. Tak hej, tak klidně dojeď, prostě. Ještě dojeď, já se budu těšit. Co, že máš vymrdaný zadek, že nemůžeš srát? No ty proto ty buzeranti dobře dávají do sadku. No ty jsi to teďka řekl, že nemůžeš srát. Jo? Tak proč jsi mi ho tam strkal? To jsou slovní kombinace, vole. Ej, já se taky těším. Řekni mu, proč máš tak na dálku, zeptej se ho. Jo, nelousknu si. Hej, tak to se těším, aby si pak nelouskl někdo jiný, ty frajere. Tak dojeď, ne? To se to tipl. Hej, ne. Hej, mohlo to To je jít dál. škoda. Prozvoň ho.